Dobrý den, je tu čtvrtek a jsme tu zas s Epliště podcastem. Tentokrát se jedná o 9. díl a jsem tu opět já, Tomáš Svoboda. A já, Adam Kos. No a dneska tak si probereme nadcházející velkou Apple událost WWDC 2019, na které společnost představí nové operační systémy, takže iOS 13, macOS 10.15, watchOS 6, tvOS 13 a možná se dočkáme ještě něčeho dalšího, takže to si řekneme. Nedávno, před pár dny, tak Apple aktualizoval iPod Touch. Skoro už mrtvý produkt po 4 letech se rozhodl, že ho aktualizuje, takže povíme si něco i o tom, co je tam nového. Moc toho není, ale cena zůstala ku podivu stejná, no možná ne ku podivu, ale díky bohu stejná. Třetím tématem tak bude technologie duálního Bluetooth, které by mělo přijít do nových iPhoneů. Uvidíme, jak na tom budou iPady, Macy a podobně. No a jako poslední téma, tak tady máme Adamovu zkušenost s hrou Hry o trůny. Pokud jste sledovali a mrzí vás ta situace, že seriál skončil, ať už se vám konec líbil nebo ne, každopádně pokud se chcete v tomhle světě zdržet o něco díl, tak hra Reigns Game of Thrones je docela dobrým způsobem, jak si ten zážitek prodloužit. Tak, jdem na to. WWDC 2019. Velká každoroční událost, na které Apple představuje nové operační systémy. Nejinak tomu bude i letos a 3. června, konkrétně v pondělí od 19.00 našeho času v San Jose, tak Apple, respektive zřejmě asi Tim Cook, generální ředitel Apple, tak zahájí tuto událost. My tak nějak plus minus víme, co čekat, protože každý rok je to stejný, každý rok přijde nová verze toho daného operačního systému, nicméně na konci, no možná i na začátku, v prostředku, těžko říct, tak se můžeme dočkat i nějakého dalšího zařízení. Nebývá to častý, aby Apple představoval něco jiného než software, takže on samozřejmě kromě operačních systémů může ukázat i nové aplikace, nebo dejme tomu nějaký nový projekt, třeba Marcipán, o kterém tady se budeme bavit, a poskytnout vývojářům další informace. Nicméně je možný, a tak se taky párkrát v minulosti stalo, že se dočkáme i hardwareu. Takže aby jsme to vzali nějak postupně, tak samozřejmě... Já bych ti do toho ještě jako trošku skočil s tím, že právě mě trošku překvapilo, že Apple tahle uvedl aktualizovaný iPod Touch, protože jsem trošku předpokládal, že by bylo docela hezký, kdyby to uvedli na té konferenci, kdyby ho aktualizovali víc vlastně, než ho jenom aktualizovali, ale hlavně, že by to naroubovali na ty aplikace a na ty systémy, které oni připravují. Konkrétně třeba Apple Arcade, který se chystá v září, že by řekli, hele, tohle toto bude umět, a rovnou by tam ukázali něco víc, než nám řekli na jaře. Nicméně, bohužel ne, no zase, nebo bohu dík, protože se možná dočkáme něčeho lepšího. Jako novej iPod Touch není nic, čím by se asi Apple úplně jako chtěl chlubit. A kdyby byl novej, že jo, tak to, co předvedli, to není nic moc novýho, no ale kdyby udělali z brusu novej model, který by vycházel už z bezrámečkovýho displeje, z Face ID, no jo, a tak dále. Jenže kolik by stál, jo, to zase je nutný uvažovat spíš asi opravdu takhle, kdy já, co jsem jako pročítal tak nějak názory na novej iPod Touch, tak nejvíc se uchytilo to, že to je naprosto ideální zařízení pro děti. A ty nebudeš dítěti kupovat telefon za 30 tisíc, aby ho tamhle někde oddělalo, ale rozhodně radši koupíš dítěti iPod Touch, který stojí 6 tisíc, a přece jenom je to trošku jako asi pro to dítě, si myslím, víc odpovídající zařízení, než kupovat mu jako nejnovější iPhone, že jo. Takže v tomhle případě si myslím, že to je naprosto jakoby ideální zařízení i tím, že to bude podporovat Apple Arcade, ale já se asi jako vrátím k tomu WWDC jako takovým, protože iPod Touch teda budeme probírat později, ale samozřejmě nejočekávanější tak je iOS 13. Má to nejvíc lidí, tím, že to je nejrozšířenější. Určitě má víc lidí Mac, teda kecám iPhone a iPad, než Mac. Takže i tím o iOS 13 je největší zájem. U toho operačního systému by mělo dojít hlavně k vylepšení
je to takový to jakoby tradiční, že prostě bude větší stabilita toho systému a bude bezpečnější a bla, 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 bla. To nikoho moc nezajímá. Každýho zajímají nový funkce, těch nových funkcí tam moc nebude, ale aplikace by měly být trochu vylepšený. Takže když to vezmu od začátku, tak asi nejočekávanější je dark mode, temný režim, který Apple už teďka používá v Macích, v macOS, kdy ty si můžeš nastavit, že chceš pracovat buď to v tom světlém nebo v tom tmavém režimu. Já jsem si doinstaloval aplikaci, která tohleto umí v rámci nějakého časového rozmezí, takže jakmile se setmí, zapadne sluníčko, tak se mi celý Mac přepíná do temného režimu. Zase když vysvitne, tak se přepne zpátky. Takže tady to bych uvítal, kdyby to bylo pak u macOS standardně. Nevím, proč to tam už není. Ale na iOS 13 se ten dark mode by skutečně už konečně měl oficiálně přijít. Vylepšení by se měly dočkat aplikace Mail, kdy čekám, že zas tam bude nějaká trošku jiná organizace složek, jednodušší, budeš si tam moct zablokovat určitý nějaký odesílatele, od kterých nechceš dostávat ty maily a tak podobně. Zprávy, ty by se měly dočkat takového jakoby vylepšení, který asi pro nás úplně Adame není a jsou to takové ty věci, jako že tam budou nový samolepky, samolepky, emoji, samolepky, smajlíci a tak dál, takže spíš takový jakoby zábavnější funkce pro někoho, kdo to fakt používá. V mapách by mělo dojít k několika změnám, připomínky by se měly předělat. Konečně, my už jsme se tady o tom snad i bavili, že připomínky teď, jak fungujou, jak jsou, tak úplně nevypadají jakoby dobře. Já jsem si před pár dnama nainstaloval aplikaci Things a používám to na všech zařízeních a přijde mi to úplně skvělý, takže nevím. Ještě jednou, jak se to jmenuje? Věci. Věci, jo. Things. Things, jo. A přijde mi to naprosto skvělý tím, že to funguje na všech platformách. Je to velmi jednoduchý a vypadá to krásně čistě. To připomínky nejsou, takže doufám, že Apple tady s tím něco udělá. A samozřejmě zase by mělo přijít i vylepšení do aplikace zdraví, kterou Apple hodně si myslím bude v budoucnu rozvíjet, protože tam skutečně je ta budoucnost. A je tam spousta možností, jak s tím pracovat, protože tolik senzorů, kolik je na Apple Watchkách, na iPhoneu a podobně, tak z toho dokáže Apple dostat strašně moc důležitých dat. Pro iPad by iOS 13 mělo znamenat, že se vylepší práce s okny, respektive se rozšíří. A někdo popisuje, že by mělo dojít k tomu, že v některých aplikacích tak budou možný záložky. Tak jak je to teďka v Safari, kdy máš několik záložek a mezi nima v rámci té aplikace toho prohlížeče ty si jenom překlikáváš, tak by to mělo být možný i v dalších aplikacích. Nevím, jak přesně to bude fungovat, ale něco takového se tam chystá a měla by tam přijít i nějaká práce s takzvanýma kartama. Oni tomu říkají jakoby karty záložky. Takže uvidíme, čeho přesně se jakoby dočkáme. Já už jsem myslel, že tam bude vylepšená práce s Hearthstonem třeba a podobnýma karetníma hranama a ono teda ne, no tak nic. To bude na vývojářích, aby trošku to ošéfovali zase, ale tím, že vývojáři budou přímo u zdroje, tak jako věřím, že Apple se tam s nima nějakým způsobem domluví a nachystá nějaký další záležitosti. Vylepšit by se měla i aplikace Soubory, kterou já považuji za super věc. Používám ji docela i často. A mělo by dojít ke sloučení aplikací Najít iPhone a Najít přátele. Najít iPhone, tak to známe asi každej. Najít přátele, tak to je taková ta aplikace, ve které vy si můžete přidat nějakého člověka, který má Apple ID účet a když vám to povolí, tak ho můžete sledovat. No, což jako moc a třeba z toho bude nová sociální síť Apple, kterou bude chtít konkurovat Facebooku, takže tam budete žádat o přátelství, posílat si zprávy. A nebo taky já myslím, že Apple tady k tomu už jako těžko přistoupí tím, že v minulosti byla sociální síť Pink, kterou takhle nazval z G na konci Pink, tak ta se absolutně nechytla po pár měsících, to snad zavřel, takže myslím si, že protože Apple to byla dostupná, nebude. Byla dostupná v rámci iTunes a to si budeme povídat a iTunes se snažil každý tehdy minimálně odříznout, protože to byla docela taková kostrbatá aplikace. Nicméně, to by bylo nadlouho, takže šup.
tím iTunes můžu navázat rovnou, protože macOS 10.15 tak by mělo přinést i nový aplikace pro hudbu, podcasty a knihy. To znamená, už se to jakoby separuje z toho iTunes. Půjde to pryč. iTunes zřejmě asi zůstane v nějaký okleštěný verzi, ale měly by být teda samostatní aplikace pro hudbu, tak jak to známe z iOS, pro podcasty a pro knihy. Takže v iOS to takhle funguje, že máš prostě aplikaci knihy, podcasty, hudbu, tak stejně by to mělo fungovat už i na macOS. A samozřejmě k tomu, tak tam přibude i ta aplikace TV, ta, kterou už na iOS máme a měla by se dostat i na macOS konečně. Hodně se spekuluje o tom, jak se bude nový systém macOS jmenovat, protože Apple vždycky za tu číslovku tak přihodí nějaký název. V minulosti tak to třeba byly názvy zvířat, od macOS Mavericks tak jsme se dočkali názvů míst, který se tak nějak objevují v rámci Kalifornie. A šušká se o tom, že jsou nejpravděpodobnější 4 konkrétní názvy. A je to Mamut, Monterey, Rincon nebo Skyline. Každý ten název tak je název opravdu reálního místa v okolí Kalifornie a v Kalifornii. Většinou to jsou pohoří nebo nějaký jezera a podobně, které tam jsou. Takže můžeme se toho dočkat a úplně nejpravděpodobněji zatím se jeví Mamut. Psáno mam mo th, což jako je to trošku takový oříšek, co se týče textu, by bylo, ale jakoby Mamut, to, proč ne, že jo? To by bylo hodně ostrý, jako víc zeptat se, jaký máš operační systém, a já mám Mamuta, tak, ale víš co, ono to, je to prostě tak nějak úderný. Jakoby, ono to tak nějak i jakoby souvisí třeba s těma zvířatama, že jo? Takže jakoby Apple by propojil vlastně oboje, je to jak místo, tak i zvíře, takže vlastně předtím, když měl Snow Leoparda, tak taky to znělo, že jo, jakoby blbě. Jo, ale teďka už se nad tím každý, nikdo nepozastaví, že řekneš, jo, já jsem měl Snow Leoparda, to byl dobrý systém, já jsem měl prostě Liona a tohleto. Tak teďka řekneš, mám Mamuta. Mně to přijde tak nějak na stejný úrovni. A dobře. Jinak, ještě čeho bychom se měli dočkat, tak projekt Marcipán, který už teďka nějakým způsobem funguje, tak by konečně opravdu měl začít fungovat naplno a znamená to, že vývojáři budou mít k dispozici rozhraní, který jim umožní líp a naprosto jednoduše portovat aplikace z iOS na macOS. Velmi jednoduše. Takže oni vytvoří nějakou aplikaci primárně pro iOS, a pak přes to rozhraní Marcipánu taky vlastně jakoby portujou na macOS. Takže tím by se měla rozrůst velmi znatelně nabídka aplikací pro macOS a ten App Store, který už na něm Apple zapracoval v minulosti a teďka se mi fakt líbí, protože já když jdu do aplikace Mac App Store, zapnu si tu aplikaci, tak je tam všechno to, co já jakoby chci. Já můžu jednoduše skopírovat odkaz té aplikace, prohlídnout si nějaký nejlepší aplikace týdne a podobně. To tam jakoby dřív nebylo, bylo to takový hodně krkolomný i pomalý. Teďka už se mi to líbí, vypadá to tak jako na iOS v podstatě a funguje to velmi dobře. Takže tím, že tohle udělá projekt Marcipán konečně bude všem k dispozici, tak doufám, že i ta nabídka aplikací bude daleko bohatší. A další funkci, kterou by mělo macOS dostat a podporovat, tak to bude iPad jako externí displej. Což je jakoby skvělá věc, když už máte iPad, budete moct jednoduše ho propojit a udělat si z něho druhý displej. Takže jako nemusíte kupovat monitor, pokud vám takhle malá obrazovka stačí, tak klidně půjde to bez jakýkoliv další aplikace třetí strany. Na macOS tak by se taky měly objevit zkratky Siri, tak jak jste na ně zvyklí z iOS, a čas u obrazovky. Takže i na tom Macu tak budete mít naprosto přesný přehled o tom, kolikrát jste ho otevřeli, jak dlouho jste na něm strávili, jaký aplikace používáte a tak dál. Takže tohle to všechno. A hlavní a možná zásadní záležitost pro spoustu lidí bude, že přestanou definitivně fungovat 32-bitový aplikace. Takže takový ty aplikace, které už máte nějakou dobu, dlouho nebyly aktualizovaný, stáhli jste si je někde, nebo je to nějaká vaše vlastní aplikace a je 32-bitová, tak už vám ji Apple zakáže a nebude jí moc používat.
Nicméně o tom už se ví právě docela dlouho, takže nemělo by to být žádný překvapení a vývojáři by na to měli být připravení, takže ty svoje aplikace už by měly dávno mít odlazený tomu, aby byly 64-bitový. No a pokud ne, tak prostě budou utnutý. Vy většinou vám systém, pokud i teď pustíte nějakou 32-bitovou aplikaci, tak by vám systém měl dát najevo, že zda následující aktualizací už nebude tato aplikace podporovaná, abyste informovali jejího vývojáře, aby to napravil. Tak, mně se to třeba konkrétně jakoby nestalo u žádný aplikace, kterou mám na Macu, takže věřím, že o moc jakoby toho nepřejdeme. Tak, to by byl macOS. Chtěl jsi ještě něco dodat, Adame? Já jsem chtěl dodat, že já mám aplikaci, co se jmenuje iResize a používám ji na úpravy velikostí obrázku a je strašně jednoduchá, rychlá, funguje krásně a je 32-bitová, takže já budu mít smoulu. Musím hledat alternativu. Vývojář se právě zrovna v tomhle ohledu nemá k tomu, aby ji vylepšil. Jo. Tak, další, tak co by mělo přijít, tak to je WatchOS 6, další operační systém, další verze pro Apple Watch. A tam ku podivu jakoby moc se o tom neví, ale myslím si, že tam jakoby čekají zásadní změny, nebo změny, zásadní vylepšení. A myslím si, že těch vylepšení bude ještě jakoby víc, ještě budou znatelnější než třeba u iOS. Protože by mělo dojít k tomu, že Apple Watchky konečně budou mít vlastní App Store. Doteď to fungovalo tak, že vy, když jste si chtěli nainstalovat nějakou aplikaci na hodinky, museli jste to provést na iPhoneu. A samozřejmě mohli jste si zapnout, že jakmile se nainstaluje na iPhone a má verzi pro Apple Watch, tak se automaticky nainstaluje i na hodinky. Tak to mám třeba zapnutý já. Od WatchOS 6 tak budete moct přes přímo aplikaci v Apple Watchkách App Store instalovat aplikace. Zní to trochu krkolomně, ale díky bohu za to. Takže už to bude zase tady to rozdělení. Měli bychom se dočkat i úplně zbrusu nových aplikací, a to sice aplikaci na dávkování léku, což je jakoby hodně zajímavý. Jmenuje se to DOSE, doufám, že to dobře vyslovuju, píše se to DOSE. A je to přímo aplikace, která bude hlídat to, jestli jste si vzali konkrétní léky v konkrétní dobu. Tak je to další zase jakoby posun v případě toho zdraví u Apple. A druhou aplikací, kterou bychom se měli dočkat, tak je aplikace Cycles, což jsou teda cykly a je to aplikace pro hlídání menstruačního cyklu. Takže všechny ženy, jenom zřejmě ženy, doufám, tak by si měly být schopné pohlídat menstruační cyklus i pomocí hodinek. Myslím si, že to je jakoby hodně přínosná věc. Další, a o tom se tak jakoby spíš spekuluje, aplikace, které by tam měly nastat, tak je kalkulačka, diktafon a aplikace pro poslech audioknih. Což jakoby úplně všechno vítám, kalkulačku vy si tam můžete nainstalovat, zase nějakou aplikaci třetí strany, musíte chvilku hledat. Diktafon jako takovej tam není, takže zase se to řeší nějakou aplikací třetí strany, ale když tam bude diktafon, tak jakoby super věc. Dokážu si představit, že je to něco, čím rychle nahrajete nějakou hlasovou poznámku, a nebo samozřejmě by bylo dobrý, i kdyby tam byla aplikace poznámky. Proč ne? To bych tam taky uvítal. No a aplikaci pro poslech audioknih, tak samozřejmě jsou tam teďka, je tam aplikace podcasty zvlášť, ale pro poslech audioknih tam nic není. Takže klíďo, píďo, ať to tam je. Přijdou i nový komplikace, to znamená, to jsou takový ty části oznámení, které vy vidíte na ciferníku, a nově tak bychom se měli dočkat stavu audioknih, zřejmě teda nějakého, dejme tomu, stavu rozečtenosti nebo rozposlouchanosti té knihy, to byste měli vidět hned teda na začátku na ciferníku. Uvidíte, jaký stav je baterie vašeho naslouchátka, pokud používáte naslouchátko. Budou se tam objevovat i dešťový data, což je jakoby docela zajímavý. Teďka máte možnost, aby se vám zobrazila aktuální teplota, která je venku, a nějaký povětrnostní podmínky, jestli je zataženo, jasno a podobně. Takže teďka už tam uvidíte i, jaká je pravděpodobnost deště. No a uvidíte i úroveň vnějšího hluku, což mě jakoby hodně překvapilo, že tam tady to se objevilo i v těch spekulacích. Nevím, jak to Apple hodlá měřit, jestli bude brát jenom nějaký data zvenku, tak jak to dělá třeba u počasí, to znamená, že nám to ukáže
podle toho, v jaký budete oblasti, jaká je tam asi úroveň hluku. To znamená, když třeba pojedete do centra Prahy, tak tam budete mít docela vysoký číslo, když budete někde na nějaký samotě, tak tam to číslo bude daleko nižší. A nebo jestli to bude přímo měřit nějakým senzorem, respektive těma mikrofonama, který tam jsou, což určitě jako by bylo lepší, ale uvidíme. No a samozřejmě bychom se měli dočkat nových ciferníků. Tak. Škoda k tomu je, že neplánuje Apple uvést i nějaký zobrazování u UV vlastně záření jako takového, který je relativně běžný už i na low-endových chytrých náramcích, který na to mají samozřejmě senzor, nicméně určitě by se tohle to dalo dohledat na nějakých webech, který by dávali Apple informace o tom, protože je to stále častější. Já ti do toho nechci mluvit, ale já si myslím, že UV záření to zobrazuje. V tom případě je Apple o krok před mými informacemi, tak já samozřejmě hodinky nemám, takže to nevím a nevím o tom, že by to měl, takže jo, tak jestli jo, tak ignorujte poslední pět vět. UV záření, tak ti to ukazuje dokonce i v aplikaci počasí. To znamená, ty si to tam můžeš dokonce i na iPhone, tam máš UV index. Jo, takže ty vidíš v aplikaci počasí, jaký je UV index. V aplikaci počasí na hodinkách to taky vidíš. A dokonce na Apple Watch Series 4, tak to taky vidíš hned jako komplikaci. To znamená, pokud si tam dáš ten rozšířený ciferník, tak ty hned na první pohled vidíš tu hodnotu UV indexu. Takže v tom případě se zdá být už všechno naprosto dokonalé a už není třeba dávat tam nové a nové funkce. Tak, čtvrtým operačním systémem, který bude představený, tak je tvOS 13 a o tom je naprosto nejméně informací a bude se jednat jenom o drobný update. Nevím, co by tam Apple ještě měl vymýšlet, co tam ještě bude dávat. Samozřejmě aplikace TV, ta už tam je teďka, takže tu už můžete používat, ale jako nevím, co dál ještě by tam s tím asi jako by chtěl vymýšlet. A poslední věc, o který se jakoby spekuluje nejvíc, co se týče hardwaru, tak to je modulární Mac Pro, což je teda jako zařízení, který by mělo být zdaleka nejvýkonnější, mělo by se jednat o nejvýkonnější Mac vůbec, který kdy Apple udělal, a hlavní výhoda ale by měla být ta modulárnost, to znamená, že vy si koupíte nějaký Mac Pro, a buď si ho koupíte jako v nějakým balíčku a pak jenom si řeknete OK, tak už mi nestačí grafická karta, tak ji vezmu, vyhodím, zasunu tam jinou, koupím si jinou. A nebo už v rámci toho nákupu, tak budete tohleto řešit a každý prvek vy si tam poskládáte tak, jak vy budete chtít. Což už samozřejmě teďka můžete u Macu, u MacBooku a tak podobně, ale když vám přijde třeba MacBook, tak jediný, co tam můžete vyměnit, a to jestli vůbec, tak je třeba SSDčko, anebo je to operační paměť. U některých to ani už nejde. Takže tady u toho Macu Pro modulárního by mělo jít vyměnit v podstatě všechno. Takže uvidíme, jak tady to Apple vymyslí, ale je to hardware, o kterém se nejvíc spekuluje, že by měl přijít. Jestli už teď na WWDC nebo později, čert ví. Před pár dny tak Apple v tajnosti uvedl nový iPod Touch. A říkám v tajnosti, protože žádný oznámení oficiálně nevydal, respektive možná vydal, nicméně pokud to nesledujete, tak jste se při procházení Apple Online Storem mohli zarazit, že Apple u iPodu Touch ukazuje takovou značku, která značí, že je novej. Takže když jste ho rozklikli, tak jste viděli, že přišly nějaký změny. Je zajímavý, že Apple to neukazuje ani na hlavní stránce, na apple.cz, takže když na ní najedete, tak tam nevidíte hned na první pohled, že by byl nějaký novej iPod Touch. A já když to takhle projíždím, tak on tam vlastně není vůbec nikde. Jo, vy vidíte třeba iPhony XR, respektive 10R, 10S, vidíte Apple TV, vočky, vidíte Apple Arcade a tak dál, iPady, ale iPod Touch tam vůbec nikde není. Takže jakoby pro Apple to není asi stěžejní zařízení, nebo určitě to není pro Apple stěžejní zařízení, ze kterého by měl nějaký šílený obraty. Ale myslím si, že pro opravdu jakoby děti
a lidi, kteří na tom chtějí hlavně hrát a psát si třeba, telefonovat si s druhýma a podobně a chtějí to mít zároveň do kapsy, takže nic s velkou úhlopříčkou, jako jsou iPady, tak je to naprosto ideální zařízení za velmi přívětivou cenu. Má úplně stejný design jako iPod Touch 6. generace, který Apple ukázal v roce 2015, takže už je to 4 roky. Nic se tam nezměnilo. Může překvapit i to, že to vlastně nemá ani Touch ID, takže sice to má Home Button, to ikonické tlačítko pod displejem, ale nepodporuje Touch ID, takže opravdu pokud si ho chcete zamknout, tak jedině kódem. Ani prstem, ani obličejem vám to neodemkne. Novej iPod Touch tak dostal procesor Apple A10, který můžete znát z iPhoneu 7. Takže poměrně zastaralý procesor. Je to vlastně stejný procesor, který je i u iPadů, u těch, který Apple označuje jenom iPad 9,7 palce. Aktualizovaný iPad mini tak už má třeba A12, takže už jakoby znatelně výkonnější procesor. Dispozici tak jsou, tak jako byly dřív, 32 GB varianty a taky 128 a nově 256. Takže můžete jít až tady do té vrcholné verze. Přičemž ta 32 GB verze tak začíná na 5990 korunách, což jako fakt jako cena je fakt dobrá. Já bych těm variantám paměti jenom dodal tu věc, že vlastně když Apple představil iPod Touch v roce 2015 nějaký rozdělení interní paměti tam mělo smysl, protože ještě nebylo Apple Music. Když se podíváte na dnešní trend streamování hudby, tak vy vůbec nemusíte utrácet konkrétně na takovémhle zařízení za 256 GB prostor, protože vy tam tu hudbu můžete kompletně streamovat, protože Apple Music se furt rozrůstá a dalo by se říct, že ho využívá furt víc a víc uživatelů, takže za své předplatné samozřejmě můžete ušetřit na variantě paměti, za kterou si nemusíte připlácet. Těch 128 giga je obrovský prostor i na aplikace, i na fotografie, který ostatně můžete mít taky na iCloudu. Takže se nebojím ani říct, že ta 32 GB verze může úplně plně dostačovat. No, jde o ty aplikace a hry, že jo. Pokud fakt někdo je náruživý pazmen, tak 32 GB mu asi stačit nebude. A to vím z vlastní zkušenosti, já teďka na telefonu mám nějakých 60 GB obsazených a 32 si myslím, že by mi úplně nestačila. Jo, myslím si, že mám iPad mini, ještě staršího, který má 32 a ne, ten má 16. No, a tam se mi vlastně nevyjde už skoro vůbec nic. Tam musím jakoby strašně šetřit prostorem, takže 32 mi přijde, že taky není úplně moc, no, tak záleží na tom, co tam budete mít. Je fakt, že všechny ty služby, které ty si vyjmenoval, jako je hudba a tak podobně, tak jako můžete mít někde na cloudu fotky a tak dál, vaše videa vlastní, ale aplikace a hry tak jako můžou sežrat docela dost a není výjimkou, že ty hry mají několik gigabajtů. Takže jako když si tam dáte třeba 10 her, tak 32 giga může být plně obsazených. Takže to rozhodně. Jako radši zapřemýšlel, jestli 32 nebo 128. Je fakt, že 256 už je teda jako velký extrém. A to si nedokážu moc představit člověka, který by tohle to jako využil, se přiznám teda. Na starých iPodech samozřejmě, který neměli moderní technologie, tak rozhodně. Tam čím víc giga bylo, tím víc hudby jste tam narvali, všechno to bylo offline. V tomhle případě už je doba někde jinde, ale to zůstává na vás. Jinak je zajímavý, že vlastně Apple nezměnil ani fotoaparáty, rozlišení těch fotoaparátů, jo. Takže ty tam vlastně zůstaly z té šesté generace, která byla představená v roce 2015, to znamená, že zadní foťák tak má rozlišení 8 megapixelů. A má sice automatickou stabilizaci obrazu, ale co se týče třeba nahrávání videa, tak vy nahrajete Full HDčko při maximálně 30 snímcích za sekundu. Což jako v dnešní době si myslím, že už není moc ani jako standard. Standard už je aspoň těch 60 snímků nebo už rovnou 4K rozlišení. Ale co jako vidím jako docela omezení, tak to je rozlišení toho předního snímače, který má vlastně 1,2 megapixelů fotky. Takže vy s tím jako selfiečka úplně jako moc dobrý neuděláte, to určitě ne. A rozlišení
té přední kamery je 720p, jo, tak, což je takový asi jakoby dostačující, přece jenom když si telefonujete přes FaceTime, tak jako no to nezvládne tu úplně plnou kvalitou, je to tak jako trošičku malinko rozmazaný, rozsypaný, takže těch 720 je asi jakoby v pohodě, no, ale jako na selfiečka to rozhodně není, na nějaký velký natáčení jako taky ne, zpomalený video jede 120 snímků za sekundu, takže zase neumí to těch 240 a tak dál, no, takže tady v tom jakoby je trošičku omezení. Co ale taky zůstalo, tak je 3,5 mm jack konektor, což jako světe div se, je tam. Samozřejmě má to i lightning, že jo, takže připojíte sluchátka tak jako tak, jestli používáte drátový. A zajímavý je, že je poměrně jakoby velký rozsah barevných variant. Jako je to zajímavý a je to samozřejmě i jakoby logický, vzhledem k tomu, na kterou skupinu lidí asi cílí tady ten produkt. Takže vy si můžete vybírat mezi růžovou, stříbrnou, vesmírně šedou, zlatou, modrou, no a červenou ze speciální edice Product Red. Takže takováhle je škála možností. Jako mně se to líbí, jak to Apple udělal. Myslím si, že to, co to má v sobě, tak jako 6000 je příjemná cena, klidně mochytníš. To jako co si budem říkat, jsou to zastaralý komponenty a prodávat to za 6000, je to prostě Apple. S tím jako se musíme smířit, ale ten produkt jako takový se mi opravdu jakoby líbí. Dovedu si představit, že to koupím svýmu synovi, až bude větší a bude mít iPod Touch, bude tam mít vlastní účet a já ho budu sledovat přes čas u obrazovky. I ty jeden, ale určitě, mně se to líbí taky a vůbec bych se tomu nebránil. Letos v září Apple hodlá uvíst zase další 3 iPhony, nebo aspoň tak se spekuluje a bylo by to i logické. Označení by mohl nést 11, čili iPhone 11. A jedna z jeho novinek by mohla být ta, že by mohl podporovat duální Bluetooth. To znamená, že vy si budete moct připojit dvě zařízení skrze tuto technologii. Jeden zvuk, který bude přehrávat iPhone, bude moct jít do dvou sluchátek bezdrátových nebo do dvou technologicky podobných řešení. Takže vy budete moci mít iPhone spárovaný se sadou v autě a zároveň třeba používat sluchátka AirPods, což je konkrétně jedna z takových trošku nemilých záležitostí, pokud vy si AirPody opravdu oblíbíte a rádi s nima telefonujete i za jízdy, protože za prvý lépe slyšíte a za druhý je to komfortnější i pro druhou stranu, která vás líp slyší, což je moje osobní zkušenost, ale už nemůžete si spárovat ten telefon s systémem v autě. To znamená, vám někdo může volat, ale vy pokud se nepodíváte na displej telefonu, tak to nebudete vědět, protože displej auta mlčí. S tím prostě iPhone nemůže být aktuálně spárovaný s dvěma podobnýma zařízeníma. To je rozhodně dobrý benefit, který dohání ale konkurenci, protože zařízení s Androidem tohle už umí docela dlouhou dobu, protože Samsung Galaxy S8 je nějaký 2-3 roky starý model a už ten duální Bluetooth podporuje. To samý třeba Huawei P20 Lite. Neví se úplně přesně to, který model to bude umět, jestli všechny tři, nebo jenom ten nejvíc nejlepší, který Apple představí. A teď mi řekni, co vlastně v tom Apple dělají. Když konkurence už to několik let podporuje, na co čekají? Je to poměrně běžný trend, když si vezmeš bezrámečkový displej, někdo s tím přišel, Apple teprve následoval. Když si vezmeš vlastně optiku fotoaparátů, kdy tři objektivy jsou dneska už standardem vyšší třídy, nehledě na to, že už se dávají i 4, některých snad mají 5, takže v tomhle Apple tratí, ale spíš v tom smyslu, že on má takovou tu dlouhou periodu těch představování. On prostě představí jednou za rok nový modely, když si řekneme třeba Huawei, tak ano, ty top modely chrlí taky jednou za rok, ale mezi tím je spousta dalších dílčích modelů, na který on může reagovat už s přímou konkurencí podobě Samsungu a
ostatních, teď mě nenapadá žádná inteligentní značka, která používá Android systém. Takže asi spíš tohle to za to může a víme, že u Apple ten vývoj trvá trošku díl, protože to chce mít všechno dokonalý a všechno dokonale odladzený. Je to určitě dobrá věc, já si dovedu představit, že to používám, protože doteď, když jste třeba chtěli poslouchat ve dvou lidech nějakou hudbu, tak samozřejmě může se to řešit tím, že máte AirPody, jedno sluchátko si vezmete vy, druhý sluchátko si vezme druhá osoba, případně máte drátový sluchátka, tak zase rozdělíte se o ně. A nebo můžete použít samozřejmě takovou tu rozdvojku, kterou dáte buď to do Lightning konektoru nebo do starších iPhoneů a zařízení do 3,5 mm jacku a rozvede vám to na dvoje sluchátka a můžete zase poslouchat, ale jako zase jste v omezení těma kabelama. Tohleto? Člověče, tohleto si pamatuju, že jsme dělali na střední škole, když jsme ještě měli diskmeny, no. Jako a myslím si, že to už je jako hodně dávno. Ale víš co, může nastat situace, kdy ty třeba prostě letíš letadlem, cestuješ někam dál, teďka máš iPad a chceš se kouknout prostě ještě s někým na nějaký seriál, na film a podobně, jo? Jak to řešit, že jo? Takže rozdělíte si sluchátka, to je jasný, ale jako to druhý druhý ucho pořád poslouchá to okolí, takže když je to třeba dlouhý let prostě přes noc, že jo, tak jako nechceš jako nic moc jako poslouchat kolem, chceš se zabrat do toho filmu, seriálu, nejlíp potom usnout hned a tak dál. Takže tady to si dovedu představit, že je super, každý prostě bude mít ty svoje vlastní sluchátka, spáruje se je s tím telefonem. To samý, když třeba budete mít dva Bluetooth repráky. Jo, určitě to pak půjde napojit i takhle, takže oba ty repráky budou moct hrát. Teďka to řeší společnosti a výrobci těch reproduktorů různýma svýma technologiema, kdy třeba Bose, tak má nějakou možnost prostě stereo, takže když si zakoupíte dva stejné repráky, anebo z nějaký jedné řady, který to podporujou, tak vy si můžete propojit přes aplikaci toho výrobce dva reproduktory zároveň s jedním iPhonem třeba a přehráváte. Můžete přehrávat i stereo, takže jeden reprák hraje pravý kanál, druhý reprák hraje levý kanál, takže je to zase jakoby trochu zajímavější. No a to samý samozřejmě můžeš dělat třeba u AirPlay 2, že jo? Takže tam už máš, když ten reproduktor nebo teďka nově i televize podporuje AirPlay 2, tak si můžeš vybrat, jaký zařízení mají to daný médium z toho telefonu přehrávat. Krásně si to zaklikáš, když to podporuje AirPlay 2. Takže zase budeme mít víc možností, už to nepojede jenom přes AirPlay nebo různý rozdvojky, aplikace a podobně, ale pojede to přímo díky duálnímu Bluetoothu. Hurá! Díky duální Bluetoothe, hurá! Pokud truchlíte nad koncem seriálu Game of Thrones, tak máme pro vás dobrou zprávu, protože aktuálně, jestli nás posloucháte ve čtvrtek, kdy vychází tento podcast, tak si z App Store můžete ještě ve slevě stáhnout hru Reigns Game of Thrones, ve které se můžete setkat se všemi hrdiny, který ve hře o trůny, a chtěl jsem říct, v seriálu vystupovali. Je to už vlastně starší hra, která vyšla loni na podzim a jedná se o třetí díl samotné série Reigns, kdy první díl sbíral ceny po celém světě, protože to bylo originální, nové, se strašně jednoduchou hratelností, spousta lidem se to líbilo. Druhý díl nesl podtitul Her Majesty, takže tam byly nový příběhy a nový záležitosti a právě třetí je Game of Thrones. Ta hra se opravdu ovládá extrémně jednoduše, protože vám prakticky stačí švihat po zobrazených kartách buď doprava nebo doleva. Podle toho vy reagujete na situaci, která je vám nastolená. Obvykle se ocitáte v roli jedné z postav seriálu a pouze na vám rozhodnout se, jestli půjdete tou cestou panování nebo tou, anebo úplně jinou. Zásadní je vydržet na trůnu co nejdéle. Řeknu vám, že v původním titulu jsem vydržel nějakých 30 let
plus nějaký drobný. A tady mám docela problém vydržet díl jak 20 měsíců. A pokud sérii znáte, možná pro vás to bude lepší. Pokud byste byli nováčky, spíš sáhněte po některém z předchozích dílů, protože přece jenom hodně se to tady točí kolem té seriálové tématiky a víceméně bejt jako neznalý vržen do těchto vod, asi vám to tolik nedá, jako pokud přesně víte, co který hrdina v seriálu představoval, jaké činy podnikl, takže není problém, abyste se tady setkali s Honzou Snížkem a jemu podobných hrdinů. A je to vizuálně samozřejmě hezčí než předchozí díly, jsou tam i takový drobný animace, má to skvělý zvuky, takže doporučuje sama hra, na začátku vás informuje o tom, abyste si nasadili sluchátka, protože s nima máte větší zážitek. Důležité je vyvažovat různé čtyři frakce, které vám to ukazuje, a nesmíte se v žádné dostat vlastně na nulu, tím pádem jste automaticky mrtví, protože buď vás svrhne církev, nebo vás svrhnou lidi, nebo vás svrhne armáda, nebo naopak vy nesmíte dát takovou moc, protože vás zase vlastně svrhnou. Takže těch konců je tam spousta. Jsou tam různý úspěchy, kdy vy si odemykáte jak ty úspěchy, které se vám povedou v rámci denních úkolů, v rámci jednotlivých záležitostí, ale i právě ty, kolika smrti zvládnete umřít. Trošku morbidní, ale je to super. Na zkrácení času je to naprosto ideální a pokud máte tématiku Her o trůny rádi, rozhodně doporučujeme. 99 kaček není zas tak hrozný. Plná cena je, myslím, něco kolem 149, takže padík ušetřenej se hodí. Hele, ty jsi to fakt hrál 30 let, jo? Ty předchozí... Fakt po celých 30 let, ono vesměs jedna odpověď, kterou učiníš, se rovná jednomu měsíci. Jo, takhle, tak to. Já jsem se jako, že jo, jsi takže... jako narodil a velmi brzy ti dali do rukou telefon s touhle hrou. Můžeš to hrát i pokus omyl, prostě šviháš vždycky na jednu nebo na druhou stranu a koukáš, jako jestli to vydržíš, nevydržíš, ale u toho prvního titulu fakt jsem to žrál a fakt byl dobrý a vydržel jsem 30 let na trůnu, než mě zase hajzlové zabili. No, tady teda se mi podařilo trošku míň, ale dávám tomu ještě šanci a uvidím, kam až se dostanu. No dobře, no. Já tomu moc nerozumím, protože Hru o trůny jsem neviděl, nesleduju. Totálně mě tohle absolutní šílenství minulo a neviděl jsem jedinou minutu. Ač teda HBO GO mám, sleduju ho pravidelně a koukám se tam na seriály, na filmy, tak Hru o trůny zatím nechci. Tak, já myslím, že klidně asi můžeme skončit, že jsme tak nějak jako asi přetekli docela. Stává se z toho nejdelší Appliště podcast, který jsme kdy v historii vůbec natočili, jakože ta historie je poměrně zatím krátká, nicméně i tak. A asi tedy se s vámi rozloučíme a připomeneme ještě předtím, než to tady rozpustíme, že VVDC 2019, která se koná 3. června v pondělí od 19.00 našeho času, tak ji budete moct sledovat i u nás na webu appliště.cz v rámci živého přepisu. Tentokrát nebude videopřenos, ale bude pouze tedy textový přepis, který je naprosto aktuální, většinou je rychlejší i než oficiální Apple stream, a to proto, protože textujeme, přepisujeme zprávy od amerických redaktorů, kteří přímo sedí v sále a jsou rychlejší, než k nám přiteče video a obraz od Apple. Takže sledujte určitě ten přepis, dozvíte se tam všechno nejdřív a rychle a hlavně teda v češtině samozřejmě. Samozřejmě a hned po skončení přepisu budou vycházet na Appliště články s novinkami, takže sledujte i Appliště jako takové, protože se tam dozvíte víc hlubších, zajímavějších informací. Tak, my vám děkujeme za poslech našeho Appliště podcastu a nezapomeňte, že nás můžete sledovat a odebírat jak v iTunes podcastech, tak na Spotify, Mixcloudu a i třeba YouTube, kde samozřejmě uslyšíte zvuk, uvidíte statický obraz. A kdybyste pořád tápali, tak prostě běžte na web appliště.cz a hned na první pohled uvidíte poslední díly našich podcastů.
Tak jo. Takže mějte se zatím hezky, my vám děkujeme a zase příští týden. Čau. Ahoj.